Ahoj, moje jméno je Kateřina Brožová, jsem autorkou projektu Uklid pro klid, kde učím ženy, jak nebýt otrokem své domácnosti. Pokud tě doma obklopuje chaos a nepořádek a máš pocit, že uklízíš od rána do večera a stejně to není nikde vidět, tak jsi tady správně. Naučím tě totiž takové uklízecí rituály, které ti usnadní život. Ušetříš díky nim spoustu času, budeš mít lepší náladu a v neposlední řadě se zlepší i vztahy v rodině. Protože, co si budem povídat, jedno z nejčastějších témat KC bývá právě nepořádek. Naskoč tak do mého online kurzu a objev sílu promyšleného úklidu. Přidej se ke stovkám žen, které už kurzem prošly a změnily si svůj život. Těším se na tebe!